zatím čekáme na start, máme za sebou přejímky, včera jsme měli přejímky, máme za sebou cestu sem, přes Líčín a přes Německo a Francii. Zatím to všechno, dá se říct, funguje. Technické přejímky jsme prošli do pohody a čeká nás dneska start slavnostní a zítra přes do přístavu Set a potom dva dny, dvě noci poplujeme do Maroka a 18. nás čeká první RZ. A já jsem se dneska díval na ty RZ a docela nás čeká maso, že vlastně ty kilometry jsou docela dlouhý, je tam 450 km, dá se říct minimum, normálka. A pak se mi tam líbí takové etapy z bivaku do bivaku, že tam těch liazonů moc není, těch spojovaček, a tak se na to těším docela. No. Komu patří dík za to, že tady můžeme vůbec stát a těšit se na ten závod? No, to patří především samozřejmě našim rodinám, našim partnerům, jo. Konkrétně firmě CSG, firmě Promet a Tatře. Manfiltry jsme taky hodně jako na tom podepsal. No a nejvíc se samozřejmě na tom podepsala rodina, žena, děti. A že jsme ty dva roky vlastně nějak přečkali, že ty auta stály na dílně a nebyly využitá. Tak je to prostě hezké, že zase jsme tady, je krásný počasí, čeká nás tam asi hodně vody, hodně komárů v Africe, no a sledujte to, sám jsem zvědavý, jak to dopadne.